herec, akrobat a kaskadér Jan Vrbacký, aktuálně v angažmá v Moravském divadle Olomouc. A taky jako jeden z dua Rick a Mick v novém filmu High School Heist, který vstupuje do kin 29. května. Čau. Jan Vrbacký, yes. Co tě bavilo na tomhletom filmu a na této roli? No vlastně úplně všechno, co jsme tam dělali, protože jak všichni vlastně říkáme na tiskovkách teď a tak krom toho, že tam byla ta super banda, na zdraví Tome. Kromě té super bandy tvořím duo s právě Františkem Kubecem, který je moje dvojče v tom filmu a s tím jsem si jako obzvlášť dobře sedl. A my si děláme pořád srandu, že jsme točili víc propagační videa na sociální sítě, než ten samotný film, protože nemáme jakoby až tolik prostoru, ale takže jsme přes ten natáčecí den vždycky jako vyplnili volný čas tím, že jsme točili ty propagační videa a to byla strašná sranda. Ale no, jako na všechno, co se dělo na tom natáčení, vzpomínám strašně rád a vlastně není nic, co by mě bavilo víc než to další. Protože i během toho natáčení toho filmu, i když, jak už jsem říkal, jako tam nemáme až tolik prostoru nějakýho, jako, tak... Není malých rol. No, ale jak by se mohlo zdát prostě, nebo přijde mi, že to tak často bývá teď, a nejenom vlastně ve filmu, ale i na divadle, že když je jako nějaká vedlejší role, jak se říká jako čurda, tak že se tomu nevěnuje až takový čas a energie, aby se i takováhle rolička mohla jako nějak vyšperkovat. A já jsem strašně rád za tu svobodu, co jsme měli a mohli jsme si právě s Frantou navymýšlet různý blbosti, které ať už se do toho filmu teda vešly, nebo ne, tak jsme měli fakt jako svobodu něco tvořit. Takže máš pocit, že to bylo spíš ve vašich rukou a v tom, kolik jste do toho přinesli, tak tolik tam zůstalo? Že... No ne, je to prostě forma nabízení a pak záleží na tom, co všechno ten režisér vezme, no. Jo. No, mně právě přišlo na tom natáčení, že jste byli mega pohotoví a vlastně jako hrozně rychle jste dokázali oba dva z něčeho udělat nějakou legraci, nebo prostě jste byli jakoby fakt hrozně rychle jako pohotově improvizovali, což mi přišlo hrozně super. No, ono je to asi ale spíš, nejspíš tím, že pokud se nepletu, tak pro oba z nás to bylo jako z hereckého hlediska vůbec první film jako natáčení. Ne úplně první natáčení, ale první natáčení filmu. A tím pádem je člověk jako strašně nadšený a právě mám pocit, že si spíš musím hlídat, abych mu nedělal moc ty blbosti, abych potom nebyl otravnej a tak. Takže je to i tím... Mně to přišlo právě super, že jste nabízeli a že jste vždycky jako dokázali tam vyplnit nebo jakoby udělat tam to živo, víš, protože vlastně mi přijde, nemáš to, když se koukáš prostě třeba na film, že někdy tam sice je jasně fokus na té akci, která je vepředu, ale vzadu to je najednou jakoby mrtvý, nebo že vlastně... A to je to, o čem mluvím právě, jakoby o tom, o těch detailech, jakože ten tak dělají krásný detaily a přijde mi, že se na to nevím, jak to říct, aby to nebylo jako moc ofenzivní nebo tak, ale přijde mi, že jako v současnosti Buď ofenzivní. Se na to docela v českých filmech a i na divadle často se na to docela dlabe. A já mám právě jakoby rád, nebo vždycky si představuji, že kdybych já dělal film, jako někdy, že bych fakt chtěl mít jako každý drobeček úplně propracovaný a právě mám rád, jak je totiž i spousta lidí, co hollywoodský filmy takhle rozebírá, jako nerdí takový, kteří právě si ty filmy pouští i zpomaleně a potom tam koumají jako různý právě ty detaily a i jako v vizuálních efektech detaily, co si pouhým okem jako nevšimneš na první pohled. A to je to, co mě na tom jako baví právě. Yes. My jsme teďka v Ostravě, kde jsme byli na předpremiéře právě High School Heist. Jaký z toho máš pocit, když teda to bylo první natáčení filmu a nějaký jako první vidění sebe sama, protože spousta herců říká, že s tím mají spíš problém se na sebe dívat. No, jako teďka v Ostravě už to nebylo tak intenzivní jako na slavnostní premiéře v Praze. A tam to bylo
Já už jsem na to asi taky trošku zvyklejší, protože už jsem se několikrát jako viděl a hlavně se to nesnažím mít tak, že když sám sebe vidíš nebo slyšíš, tak si jako o dost víc kritický než vlastně to okolí, protože hodnotíš sám sebe a představuješ si sám sebe úplně jinak, když se nevidíš. Ale já se to jako odjakživa snažím nějak v sobě tlumit, abych právě mohl nějak realisticky si fakt jako položit konstruktivní nějakou reflexi, abych právě jako se mohl zlepšovat a dobrat se k nějakému jako zdárnému výsledku. Vnitřní kritik je konstruktivní. No, snaží se být. Jako ne vždycky. A hlavně jako teďka, tím, že to byl právě ten první film, tak jsem tak nějak, neviděl jsem to přesně, ale když jsem to viděl úplně poprvé, tak jsem tak nějak tušil, kdy přijdou jako scény, ve kterých se právě jako Rick a Mick objevíme. A těsně před těma scénama jsem byl jako nejvíc nervózní, že teď se objevím, kurník šopa, jaký to bude. Jako, no tak. A jaký to bylo? No, jako nebylo to... Hlavně jsem se teda bál, jako co všechno bude vystříhnutý, a nebo co tam zůstane, a když tam něco zůstane, tak jaký to teda bude, jakože, protože už si točili jsme to před nějakou dobou, takže už si jako nějaký pocit jsem z toho měl, že jsem něco udělal možná dobře, ale za ten čas se to taky mohlo jako moje vnímání změnit a mohl jsem taky to. Ale nakonec teda to bylo jako v pohodě, jako já jsem docela spokojený. Abych řekl pravdu. Jakože přijde mi, že fakt s Fandou, jako s tím Rickem dobře fungujeme a jsme takový jako prostě právě ten detail, co pěkně jako dokreslí ten příběh, no. Jak se stane, že jste se na sebe s tím Fandou tak napojili? Máš pocit, že jste na sebe napojený? No, docela jo. A je to prostě jako normální přátelství, jako neznáme se úplně dlouho ani nějak důvěrně, ale prostě přes nějaký humor a společný koníček jako akrobaci a pohyb, tak a nějaký trošku podobný třeba lifestyle, tak takhle jsme se zblížili prostě, no. Mm-hmm. No a mě spíš jakoby ještě třeba zajímá, co z člověka dělá dobrýho improvizátora. No, nevím, ale právě s Moravským divadlem, kde jsem v angažmá, jsme teď měli akci proti jinému oblastnímu divadlu z Šumperka. Takový improvizační battle a tam jsem si to jako pořádně vyzkoušel, jako nějakou improvizaci. Na divadle sice, ale vyzkoušel a bylo to vlastně na způsob jako partičky takový battle, jakože ty hry tam byly podobné. A já bych to přirovnal ke skoku z letadla. Ty prostě skočíš a už jenom čekáš, co se stane. A nemůžeš to prostě ovládat. A přesně to se děje při té improvizaci, že prostě nesmíš nad tím přemýšlet a jenom prostě děláš a až potom vlastně ti další lidi řeknou, co jsi tam vlastně prováděl. Mm-hmm. A je to pro tebe jednoduchý to vypnout? Nebo je to složitý? Nebo záleží podle mě vždycky na tom, jak se člověk vyspí, jak se zrovna cítí a jak moc je schopný se odprostit sám od sebe, od nějakého jako asi taky studu, ale vlastně i ega nějakého a nějaký potřeby mít tu masku ve společnosti, jakože prostě nebát se být trapný. Asi. Protože jinak to asi úplně nejde, protože ne vždycky se to může povést. No, to mně právě přijde, že ty se nebojíš být trapný. Ne, já jsem si na to docela zvykl za svůj život. A kdy se to stalo? Byl tam nějaký přelomový bod, kdy se prostě Honza Vrbacký přestal bát být trapnej? Asi ne, ale jako vyloženě den, kdy jsem si řekl, no tak teď už se nebojím. Asi ne, jako nikdy nepřišel, protože to je vždycky všechno takhle ve vlnách, že jako chvilku si strašně odvážnej nebo strašně si věříš v něčem, ať už děláš cokoliv, a pak zase přijde den, kdy prostě ten den není úplně tvůj, takže to tak necítíš, ale vlastně, jak to máme asi všichni umělci společný, nebo většina z nás, že jako chceme být, ne že úplně střed pozornosti, ale rádi bavíme ty lidi a tak vlastně jsem si tak nějak vypočítal, že 2/3 jako forku nebo zábavy mi funguje a 1/3 ne, tak prostě tu 1/3 přežiju pro ty další 2. No a myslíš, že to tak mají všichni herci, že chtějí jako... To určitě ne. To ne.
A vlastně já jsem si to dlouho nedokázal představit, jak to někdo může dělat, když je třeba introvert, nebo tak. Jako se to třeba říká o, jak se jmenuje, Cillian Murphy, ne? Nebo tak. Pomalu mi dochází, jako že to jde. Protože se člověk jako nějak, nejenom, že se schová jako za tu roli, ale vlastně, když se uzavře do té situace, tak nevnímá ty diváky nebo kameru. A je něco jiného, jako fakt pracovat a stvárňovat nějakou roli, a je potom něco jiného vystupovat na veřejnosti sám za sebe, a když na tebe blikají blesky fotoaparátů a tak, a no, to je úplně něco jiného. A proč myslíš, že chtějí být lidi herci? To jsme si řekli teď v autě, protože chceme být slavní a bohatí. No, já si myslím, že každý má úplně jiný důvod, no. Nebo každý má prostě svůj důvod. No, kam tím míříš? Chceš slyšet, jako proč já jsem chtěl být herec? To bych rád. Dobře. No, to je trošku trapný, ale já, ačkoliv mám teda vystudovanou konzervatoř tady v Ostravě, což na konzervatoři se nedá studovat filmové herectví nebo cokoliv, jako v republice moc ne, spíš to divadelní, tak vlastně jsem se k té myšlence dostal už třeba v 6 letech, když jsem viděl film Spidermana. No, tak jsem jako malý chtěl být superhrdina, konkrétně teda Spiderman, a když jsem potom jako v nějakým pozdějším věku, třeba až v 7-8 letech, zjistil, že to není úplně reálný, tak mě fascinovalo, že jakoby, ať už právě v televizi nebo na tom plátně, anebo v divadle, může jakýkoliv člověk být až tak neuvěřitelná postava, jako je superhrdina, tak mě to strašně lákalo. A potom jsem jako postupně nějak odkrýval, že k tomu mám nějak vlohy, jako ať už mi k tomu pomáhá jako docela asi velká empatie, nebo prostě schopnost umět si představit různé situace, co i jako vidím u jiných jako lidí kolem sebe, co prožívají, různé motivace jako různých lidí k jejich činům a tak mi začalo docházet, že mě to strašně baví vlastně nad tím jako už jenom přemýšlet. No a co je ten předpoklad pro herectví? Ty jsi zmínil nějaká empatie a nějaká schopnost se jako vymýšlet, tak co myslíš, že jsou nějaký další, který, když člověk u sebe pozoruje, nebo když je u sebe třeba kultivuje, tak potom z něho může být lepší herec? Tak jaký jsou ty vlastnosti, které si myslíš, že správný herec má? No, ono je zase dost, podle mě, dost velký jako počet různých technik nebo přístupů, který herci mají, ale podle mě nejdůležitější věc, kterou jako nemusí úplně všichni zastávat, protože jsou lidi nebo herci, kteří třeba jedou fakt úplně jenom vnějškově, technicky, a docela jim to jako i některým funguje, ale nás, co učili, nebo co já mám rád a baví mě nejvíc, je vlastně ta pravda a to prožívání. Prostě jakože když tu situaci člověk fakt jako prožije, tak je nejvíc jako uvěřitelná a nejvíc to, aspoň teda mě jako diváka baví. A podle mě nejdůležitější věc, aspoň teda pro mě, je umět se co nejvíc otevřít. A nemyslím jako teďka lidem, ale aby člověk byl schopný otevřít se lidem, tak nejdřív musí být schopný otevřít se sám sobě. Aby mohl být pravdivý navenek, tak nejdřív jako musí on sám poznat pravdu sám v sobě a smířit se s ní, nebo jako nějak se s ní umět vypořádat, protože pravda někdy prostě pálí, ale je fér. Je tohle jako strašný klišé a tak, ale podle mě je to fakt to nejdůležitější prostě, no. A podle mě to jako málo lidem dochází. A hlavně to by to může dojít, jakože OK, musím si najít jako tu pravdu, nebo musím to, ale to se lehko řekne, ale jak se to dělá, nebo jakože... No to jsem se chtěl právě zeptat, no. Jak to děláš ty? No já dost lidí by tomu řeklo, že overthinkuju a občas jako k tomu i schyluju, že jako mi to až někdy škodí, když nad věcma moc přemýšlím, ale právě si myslím, že jako nejvíc mi do herectví pomohlo to,
že jsem fakt dřív aspoň, nebo doteďka to tak vlastně mám, jako fakt dost přemýšlím nad různýma situacemi, co prožívám, ale i z toho hlediska, jakože třeba, počkej, napiju se, promiň. Výborný čajček tady z kočičky. Já dost jsem přemýšlel nad tím, třeba dřív, když jsem byl mladší, tak jsem začínal tancovat ve Valašském Meziříčí v tanečním centru pod vedením Denisy Varga Vašíčkové a byl tam vlastně jeden kluk, který je teďka dodnes můj jeden z nejlepších kamarádů, jmenuje se Saša Veselý a to je brutální tanečník. A já jsem začínal tancovat breakdance, on taky. No a on byl jako úplně nejlepší, úplně ve všem, jako na co sáhl, tomu šlo a tak. No a já jsem se s ním hodně porovnával a vlastně proč o tom mluvím je to, že jsem vlastně přemýšlel nad tím, jak to, že tenhle člověk si tak moc věří a dokáže udělat dobře všechno, na co sáhne. A postupně jsem přicházel na to, že mu to jde právě protože si věří a protože jako pozitivně přemýšlí, tak potom se mu to pozitivně všechno vrací v tom životě a tak. A tím, že si věří, tak i působí prostě sebevědomě, tím pádem mu to jako ti lidi žerou, když to řeknu takhle. A tím, že jsem vlastně jenom přemýšlel nad tím, co teda ve své hlavě musím změnit, abych si taky jako věřil, tak jsem se vlastně dobral k tomu, že vlastně nemusím pro to udělat nic, jako nemusím přeskočit nějakou brutální dálku, výšku, aby mi lidi začali tleskat a tím si začnu věřit, ale vlastně já musím najít v sobě něco, čemu já budu věřit a to teprve mi postaví jako ten pevný základ k tomu, abych na to mohl vrstvit nějaký další jako skills a různý jako i sociální dovednosti, které potom budu moct používat. A tohle všechno si uvědomil 10letý Honza, který tancuje breakdance v taneční dětské skupině. No, třeba 12 mi bylo. No, neuvědomil, přemýšlel nad tím, ale jakoby tohle je cesta na celý život, jakoby nějakého takového samuraje, který prostě hledá ten vnitřní klid. Cesta samuraje, 47 rodinů, tak. Tak, přijmu. No a kdo tě tam přivedl do té taneční skupiny? Byl jsi to ty, nebo i do toho dramaťáku? No, to jsou dvě úplně komplet jiné. Ty jsi úplně připravený, Tome, ten masakr. No, to jsou komplet jiné cesty. K tančení ve všem mi samozřejmě pomohli rodiče, že mi našli jako ty kroužky, jak se tomu říká, jako prostě tu zábavu mimo školu. Protože jsi jim řekl, že chceš být Spider-Man. Jo. No, přes Spidermana jsem se dostal jakoby k akrobací a přes akrobací jsem se dostal, nevím, kde jsem to viděl tehda, ale k tomu b-boyingu, breakdance. A chtěl jsem být strašně hustý a tak. No, tak jsem prostě to nějak asi říkal, že to chci dělat, tak potom našli takovou taneční složku ve Valašském Meziříčí moji rodiče. Ale k Chaosu, což je ochotnický soubor ve Valašské Bystřici. S tradicí. Tak. Tam jsem se dostal. Já jsem totiž ještě jako malý dělal karate. No, to je strašně široký oblouk. Všechno se dohromady spojuje. Ano. Přes pohyb k divadlu. No, a tam zase v tom karate jiný kamarád právě pocházel z Valašské Bystřice a byl členem toho ochotnického souboru Chaos. Oni totiž měli svoji sekci Benjaminků. No, a tak jsme se o tom začali bavit a já už to mi bylo už jako trošku víc, třeba právě těch 12 let nějak. A jo, asi tak nějak. No a věděl jsem, že bych jako to chtěl dělat, nebo si to aspoň zkusit. A co na tom bylo to, co jsi řekl, že kvůli tomu chci pokračovat dál? Je to nějaký pocit, nebo to byla nějaká... Co to bylo, když se přeneseš zpátky do toho 12letého já? Byl to proces zkoušení, nebo to bylo stát na jevišti, nebo... No to zase bylo všechno dohromady úplně. Protože, jako určitě proces zkoušení, protože... hlavně když si to porovnáš jako s normální třeba manuální prací, nebo prací jako 8hodinovek u pásu a tak je to jako úplně jiný svět. A ne, že bych takhle přemýšlel ve 12 letech, jakože nad nějakou prací, ale už tehdy prostě v tom ochotnickém souboru jsem prostě viděl ten proces, že prostě parta lidí, kamarádů, tvoří něco, co mnohdy snad má nějakou hodnotu a může to jako někomu předat.
A to mi přijde jako strašně super. Takže potom to byla vlastně docela přirozená cesta na tu konzervatoř. Jo. A hlavně jako já bych fakt nevěděl, co bych dělal jinýho, jakože vůbec. Kdybych se nedostal na konzervatoř, tak bych šel na Gimple a skončil bych, nevím, v depresích. No fakt, jakože fakt, no. Máš pocit, že herci nejsou depresivní? Asi jak kteří. No ne, ale víš co? Teď chci říct své moudro. Tak dáme, počkej. Moudro time. Napijem se na to. Ano. Think. A teďka to bude úplně hovadina. Ne, když jsem mluvil o těch depresích, tak podle mě, co jsem tak viděl jakoby na těch konzervatořích, ještě jak jsou to jako 15leté děcka, tak jdou většinou na tu konzervatoř nebo dřív ty děcka na dramaťáky, protože jsou strašně jako právě komunikativní a nemají kde vybít své emoce, tak jdou právě na ten dramaťák nebo zkusit tu konzervatoř. Já si myslím, že herci by právě jakoby neměli mít sklony k těm depresím, protože aby si mohl ty emoce, které právě používáme v tom herectví, mohl je právě používat, tak je nejdřív musíš umět nějak jako asi i skrotit, podle mě, nebo jako ovládat. A to moudro je, nebo takový přirovnání. Já právě ty herecké školy rád přirovnávám, nevím, jestli to znáš a už vůbec, jestli to zná někdo tady, ale jsou filmy, že jo, X-meni, což jsou lidi se superschopnostma, ale to jsou lidi, co mají jako mutace prostě, nějaká jako nový mutagen mají prostě a každý má úplně jinou superschopnost. A právě v těch filmech je člověk, který založil školu pro tyhle lidi, kteří mají superschopnosti a neví, jak je ovládat a na té škole se je snaží ovládat. Takže to přirovnávám k tomu tak, že pro lidi, jako my, jsou tyhle emoce, všechny, co máme, a my jich máme strašně moc, tak jsou jako super schopnosti, ale to 15leté dítě neumí ovládat prostě. Takže jde na to konzervatoř a tam pomocí různých soustředění, prostě reflexí a pomocí zapojování těch emocí do různých etid, potom do různých prací s textem a až představení, tak se učí ovládat ty emoce, používat je a tím pádem se z nás stane vyrovnaný Jedi, který může posílat poslání různá do světa. Takže tvůj Yoda byla Renata Klemencová. Ano, ona byla mistryně Jodině. Mistryně Jody. Renča Klemencová. To byla nejlepší učitelka, kterou jsem kdy měl. No a co ti dala Renata Klemencová? 1 naštěstí. Ne, já si myslím, že nebo jako nebyl jsem na ostatních školách, ale i podle jakoby ostatních učitelů, co učí herectví na naší konzervatoři v Ostravě, kde jsem byl, tak mi přijde, že ona z nich nejvíc dokázala nám, jako třídě, ukázat, jaké to je, když člověk fakt dělá to, co miluje. Ale není to jenom jakoby o tom, že je jeho zábava, ale že právě s tím, když tě něco fakt tak moc baví a chceš to tak moc dělat, tak se nemusíš do ničeho nutit a ta disciplína přijde sama. Není to jenom koníček, ale je to prostě obsese. Pro mě aspoň. To zní moc hezky, že ta obsese se vlastně stane tím životem, nebo tím, co vlastně naplňuje celý ten život. A že to je vlastně způsob života, že jako herectví vlastně nejde vypnout. Nejde, no. Nejde, protože tak jak, jako nevím, jestli teďka si netroufám moc, když budu citovat Petra Zelenku, ale slyšel jsem ho říkat, že on to taky neumí vypnout. On je teda scénárista a dramatik a režisér. A ten říkal, že právě zase tu empatii nemá, že když mu někdo říká své jako problémy, tak on automaticky přemýšlí nad tím, jako jak by to mohl zpracovat do nějakého textu, do nějaké formy dialogu nebo tak něčeho. Tak já to taky neumím vypnout. Právě jak jsem mluvil o tom, že potom hodnotím ty svoje situace nebo reflektuju, nebo i když se mi třeba něco právě stane a jsem z něčeho smutný nebo mám z něčeho radost, tak vlastně si to snažím, automaticky si to vlastně ukládám, ty vzpomínky nebo ty pocity. No a co byly ty další věci, ke kterým vás na té konzervatoři vedly? Co bylo ještě něco, co si odnášíš, kromě teda obsese a nadšení a vlastně lásky? Protože to mi přijde, že ta láska k tomu
té profesi, k tomu divadlu a vůbec k tomu kumštu bylo to hlavní, co si z toho odnášíš, tak co je ta další věc? Mám věc, kterou jsem si moc neodnesl a to je technika. Jakoby mluvy, no, hlavně. Protože kromě nějakých jako kromě nějakého krocení těch emocí a prožívání a tak člověk musí i umět mluvit tak, aby mu bylo rozumět a technicky to nějak zpracovat. A já nejenom, že jsem z Moravy, tak taky docela dost zkracuju a mám, nevím, no, nějakou jako línou tu pusu a došlo mi, že jsem jakoby ty 4 nebo těch 6 let vlastně, co jsem byl na té konzervatoři, na tom mohl víc makat, abych teďka měl jednodušší jako různý procesy, ať už během zkoušení nebo celkových jako všeho vlastně, protože to pořád jako nemám moc zmáklý a musím nad tím pořád přemýšlet. No. Takže je tohle něco, co bys třeba chtěl vědět dřív, než by se hlásil? Uvědomit si to. No, uvědomit si to. Primárně tohle. Jo. Asi jo. A je něco, co tě třeba mrzelo na studiu konzervatoře? No teď vůbec si nejsem jistý. Tě nechce na ničem nachytat, prostě. Ne, já vím, že ne. Zajímá. Ne, no jako, to se, ty brďo, to nevím, jestli, ale můžu tady říct. Ne, jakože, protože Renátu Klemencovou jsme měli 4 roky, tak jediné, co mě asi tak mrzelo, je, že potom po té maturitě, když je nástavba na toho diplomovaného specialistu, tak potom máš jiné pedagogy. No, tím mě mrzeli. Okay. To je tak všechno, co k tomu řeknu. Otočíme dál. No a co tvoji spolužáci? Jste nějak v kontaktu, co teď dělají? No, nevím o všech, co dělají, ale snažíme se být v kontaktu, aspoň jakoby to největší jádro. No, jako, ale docela, zase nevím, jak to bývá na ostatních školách, ale přijde mi, že naše třída se celá jako docela uchytila. Samozřejmě máme pár lidí, kteří se jako nakonec herectví vůbec nevěnují, ale jinak jsme docela rozlezlí právě po divadlech, jakože měli jsme k tomu docela štěstí, asi bych se dalo říct. No, třeba Bořek Čermák byl můj spolužák, ten je teďka v divadle Mír zatím. Martinka Čížová byla taky moje spolužačka, tak ta je v Klicperově divadle. V Hradci, je. No a třeba Štěpán Přezvěcký je v Brně v divadle Radost. No. No a ty jsi taky během studií hostoval v různých divadlech. Je to pro herce lepší během studií chodit někam hostovat, nebo si myslíš, že je lepší zůstat jako na té škole a vlastně jakoby se zůstat v tom ateliéru a vlastně jako... Ale mě nikdy není lepší zůstat jenom v nějaký bublině. Ať už by ta zkušenost s tím hostováním byla jakákoliv vlastně. No, já si myslím, že jo. Že je lepší jako si ty obzory kdykoliv rozšiřovat. Když má člověk nějaký jako selský rozum a netíhne jako k nějakým, že by ho to mohlo zdevastovat nebo tak. No, ale moje zkušenosti s hostováním byly vždycky jako super, obohacující. A právě mi to jako i dodávalo nějakou rozmanitost. Viděl jsem právě jako ty profesionály při práci a to mě hodně inspirovalo a motivovalo do další práce jako na škole a vůbec to nebylo na škodu. Co jsi se od nich odnesl, od těch starších herců a hereček? No jak od koho? Vlastně to byl i dost střet s realitou, že ne úplně všichni jsou tak, jak nás to učí na konzervatoři, jací bychom měli být. Jako až tak třeba disciplinovaní nebo tak. Ale no, jako kdybych měl říct něco konkrétního, tak mě nejvíc utkvěla v paměti asi práce Michala Sedláčka, když jsem hostoval v inscenaci Chlap na zabití, kde on měl hlavní roli. A byla to jako taková bulvární komedie. A Michal tam měl
strašně jako dost prostoru na různý právě blbinky, improvizaci a tak. A to mě strašně bavilo a právě inspirovalo k té improvizaci a nějaké jako touze nabízet právě. A co tě třeba mrzí na hereckých kolezích? Jako celkově kolezích, nebo? Prostě, nebo spíš, možná ta otázka je širší, jako jak máš pocit, Jo. Jak si myslíš, že jsou herci ve společnosti vnímáni? Ve společnosti? Jo, ve společnosti. Tak to nevím. No, je to takový, když někdy přijdeš a řekneš, že jsi herec, tak to je jako vážně a v jakém pořadu tě můžu vidět v televizi? A když tě nemůžu vidět v televizi, tak aha, tak jsi teda asi dobrý herec. Nebo tak jako z toho obecného hlediska mi to přijde. Ale no, když se ptal, co by mě jako mělo mrzet na mých kolezích, nebo tak asi bych obecně spíš řekl, že jako je to asi jak kdo a jak kde, ale mrzí mě, když někteří herci, a když by to měl být celý soubor v nějakém divadle, když to fakt bere jako práci prostě a je to, jo, 12:30 končí zkouška, jdeme konečně na pivo. A tak, jakože že prostě jako chápu, že to tak prostě někdo má a když je někdo, já nevím, jenom v oblastním divadle a nemá vůbec ambice se jako dostat někam dál nebo tak si pořád nedokážu ale představit, že by mě to bavilo dělat takovým způsobem, že jako jenom vlastně na zkoušce funguju a jenom tak napůl, protože mi vyhovují jenom ty šuplíky, které používám a lidi to pořád baví, tak mi to vystačí, ale nevím, no, mě by to asi prostě nebavilo, já rád to... A zároveň ale říkáš, že proto máš pochopení. Jo, no pochopení, no jako vlastně jo, ale jako pochopení proto mám, ale netoleroval bych to. Mm-hmm. No nevím, jak to mám říct, no. No a jaký jsou tvoje ambice teda? Jaký by byl nějaký ideální cíl tvýho hereckého putování? Chtěl bych být Spider-Man. Hezky. Ne, jako konkrétní ambice vůbec asi žádný nemám. Jakože nemám třeba vysněné divadlo, kde bych chtěl být, nebo tak. Určitě bych, jelikož teda tohle byl můj první film, tak bych si to točení chtěl zkusit ještě někdy a třeba i víckrát. To mě fakt baví a možná mám jako takovou ambici třeba si vytvořit okruh lidí, nějaký jako tým blízkých, dejme tomu lidí, se kterými bych jako já sám mohl tvořit taky nějaký projekty nebo věci, které by mi dávaly smysl. No. Nějaké věci, které bych já potřeboval říct nějakým způsobem. No a dokázal bys říct přesně, co je ta věc, která tě baví, když mluvíme o bavení, když to neumíme jako líp asi nazvat, protože to je nějaké jako nadšení. Co je ta věc, která tě baví na té práci s tou kamerou? Co to je? No ta intimnost prostě, která tam je. Protože v divadle prostě, i když je to komorní scéna, v Moravském divadle v Olomouci máme jako docela velkou scénu, není to komorní prostě, tak tam je to jiné prostě v tom, že ten divák je fakt jako dál a musíš, ať už energií nebo gesty, čímkoliv, musíš prostě to udělat trošku větší všechno. Tím pádem jasně, je tam, pořád se snažíš dostat k nějaké té pravdě a fakt tu situaci prožít, ale na tu kameru, pokud to není nějak stylizované samozřejmě, ten projekt, tak aby to bylo fakt uvěřitelné, tak mi přijde, že to fakt jako, musíš být fakt ty v tom. Nebo ty v té postavě, ale musíš to fakt žít. No a mně právě přijde, že jako ty energie máš hrozně moc, nebo víš, že ji jako ze sebe vydáváš, je to nějaká tvoje podstata toho, že prostě ta energie z tebe srší. A jak se to pak, jak přehodíš tu výhýbku, aby se najednou jako ze sršícího jako Honzy se stal intimní Honza na kameru? To jsou právě ty super schopnosti, které musíš jako
ovládat. A asi to není, a tohle je věc, kterou se asi musím teďka právě učit, jestli bych chtěl být teda herec, který by hrál před kamerou, ale je to prostě ne o nějakém snížení energie, ale prostě namíření té energie na správný místa. Protože jako sice asi jako působím energicky, protože i teďka jako, ne že by to bylo z nervozity nebo tak, ale prostě člověk má vždycky pocit, že musí nějak asi působit, nebo prostě vždycky máš takovýhle vnitřní nějaký jako pocit, ale když jsi potom sám se sebou, tak nemáš potřebu jako tolik energie vydávat. A já asi docela jo, ale prostě jsou momenty, kdy to tak není. A když před kamerou hraješ scénu, ve které ta postava je sama se sebou, tak holt prostě musí být sám se sebou. Což je, si dokážu představit, může být někdy trochu náročný. To asi jo, ale v tom je ta sranda právě. To asi jo. Jinak bychom to nedělali. No a když jsi říkal, že i když jsi sám, tak právě vydáváš hodně energie a vnímáš sám sebe jako hodně fyzického člověka, jako někoho, kdo fakt jako potřebuje nějak být aktivní a vlastně to svý tělo, toho vlastně využíváš od malička. A by se dalo říct, že vlastně tancuješ, akrobatíš, do toho prostě jsi stuntman a do toho hraješ. Tak jak velkou roli hraje to fyzično v tvém životě? A možná ještě další otázka, jak ta tělesnost ovlivňuje přístup k tvý práci na roli, když dostaneš nějakou roli? No, v životě tělesnost hraje asi takovou roli, jako že jsem teda stuntman v Czech Action Crew a do toho ještě s kamarádem Adamem Holubem jsme v cirkusové kompany Bocirk tady v Ostravě. Takže vlastně takový jakoby part job nebo side job mám právě jakoby tvořený pohybem a mám to, jako skvěle mi to vyvažuje ten život, protože když jsem přehlcený nějak třeba jako tím herectvím nebo tak můžu utíct k tomu pohybu a když jsem unavený z toho pohybu, tak jsem rád, že mám to herectví. Jakože podle mě se takhle může dost dobře předejít nějakému syndromu vyhoření, protože nebudu mít nikdy jako přesycenou. Snad. Ale jinak jako v životě asi jako zase nejsem nějaký fyzický, že bych potřeboval dotyky s lidma nebo tak. A dokážu taky celý den ležet v posteli a spát. Jako, takže takhle. No. A máš pocit, že právě teda jdeš od... Mně právě přišlo z toho, jak jsem mluvil, že jdeš spíš od nějakého racionálního nebo od nějakého jako od nějaký imaginace, od nějaké představivosti. Nebo jdeš právě od fyzické proměny, jdeš od nějakého vnějšku, když pracuješ na roli? Jak kdy asi, no, ale jak kdy. Protože jako určitě první co, když třeba zrovna čtu ten text nebo se nějak vysvětluje ta situace, tak první co, tak mi v hlavě právě se mi nějak, jak to říct, vybaví atmosféra ty situace, nebo jako představím si prostě ty pocity, nebo se mi prostě nějaké automaticky vybaví. Takže asi jdu od toho. A potom, když jakoby bych chtěl třeba tu roli nějak oddělit nebo specifikovat, tak asi přemýšlím nad nějakými jako charakteristickými rysy vnějškovými, ale určitě bych to nikdy jako dávám si nebo snažím se dávat na to pozor, aby prostředky nezastínily účel. Yeah. Aby nebyl jako až moc vnějškovej. Ale promiň, že ti do toho skáču. Třeba v inscenaci Kytice v Moravském divadle v Olomouci hraju vodníka a to není úplně jakoby reálná postava taky. Takže tam si docela nějakou pohybovou stylizací pomáhám. No. Ale nebyl to ten začátek, nebylo to s čím se začínal. Jo, mně vlastně jako, že mně přijde, že existují herče a herečky, kteří vlastně dost často
si jako vymyslí nějakou jako to jak se ta postava hýbe a po případě jdou k nějakému jako psychologickému gestu, že jo? Jako k nějaký atmosféře, nějakému gestu, který ta postava využívá nebo kterým se projevuje. Tak mě právě zajímalo, jako když to fyzičná vůbec ta fyzikalita vlastně tvýho těla jako funguje nebo ji využíváš naplno, tak jak moc ji využíváš právě k práci na roli. Jak ty přistupuješ k nějaký postavě, kterou dostaneš? Jako jak je to teda co je když bys to dal do nějakého mustru? Jak pracuješ? No, pardon, začínám asi fakt tím, co jsem říkal, že nebo když si teda vezmu nějakou jako komplexnější postavu, tak úplně asi nejdřív řeším ty motivace, který ta postava má k tomu, aby dělala to, co v tom daném ději dělá. A řeším asi takový nějaký jakoby background té postavy, co si zažila předtím, a když ho tam jako nemáme v tom třeba textu nebo někde, tak si ho snažím nějak jako domýšlet, abych to. A no a potom, když budeme brát jako práci na divadle, tak vlastně záleží taky jakoby na režisérovi a tak, ale úplně nejčastěji asi prostě na první zkoušce prostorové, to tam prostě nějak hodím právě podle toho pocitu a potom dotváříme ty detaily a právě ta pohybová práce je až úplně jakoby naposled do toho dokreslení nějakého kompletního obrazu. A třeba tady jakoby při natáčení High School Heist to bylo úplně jenom pocitové vlastně. Ty si řekl, že nemáš vysněnou divadelní nebo filmovou postavu. Spíš bys chtěl stvárnit komplexní postavu s pestrou paletou vlastností, jejíž příběh by mohl diváky zasáhnout a opravdu jim něco předat. A co by podle tebe měl herec předávat? Co je ta hercová role ve společnosti? A co chceš ty konkrétně lidem a světu předávat? No, já jsem nad tím teďka jako docela nedávno přemýšlel. A právě jsem byl jako vždycky nějakýho toho názoru, že herci nebo celkově prostě lidi, co jdou vidět nějak mediálně nebo prostě jsou vidět v širším nějakém společenství lidí, tak to je právě ze Spidermana. S velkou mocí přichází velká zodpovědnost. Že by jako měli, když už mají tu moc, tak by mohli jako předat něco, co by mohlo někomu pomoct, nebo nevím, něco zlepšit, nebo jenom prostě ukázat druhý úhel pohledu na nějakou věc, nebo tak. Ale vlastně mi teď dochází, že když to tak spousta lidí nemá, tak je to vlastně úplně jedno, protože konec konců asi to fakt je jako pro ty lidi prostě práce a nemají jako nějakou, nebo aspoň oni to tak můžou cítit, že nemají nějakou zodpovědnost někomu něco jako někoho edukovat nebo tak. Jakože to je jako, asi by to tak ani nemělo být. Ale já to tak asi jako trošku mám, nebo jakoby, když už bych se dostal k nějakému právě zviditelnění třeba a k nějaký právě moci, jako možnost někomu něco říct, tak bych asi cítil nějakou potřebu spíš něco sdělit. A byly by to jako věci právě, jako jsme se bavili třeba ohledně toho otevření, nebo jako nějakému dostání se pravdy sama k sobě, jak jsme rozebírali. Protože mi to přijde jako citlivější téma, které je brané, jak jsem říkal, jako to klišé, právě protože se tomu někdo moc nechce věnovat, protože to není někdy úplně příjemný. A no, takže bych, jako když už bych měl tu moc, tak bych rád jako otevíral takhle srdce lidí. Hezky. To musí dobrý, já jsem jenom teďka chtěl to nechat vyznít a proto nepokládám další otázku. Ale když jsi mluvil o tom, že vlastně láska k tomu divadlu je to, co tě pohání dopředu, je něco, co tě odrazuje od toho být herec? No,
Asi ne, jako vlastně, jako je tam hodně úskalí, ale vlastně mě nic neodrazuje. Je tam hodně úskalí jako v tom, v tom, že když právě se snažíš takhle jako dobrat té pravdy, o které jsme se mluvili a dáváš do toho dost sebe, tak se i možná časem může, nebo slyšel jsem, že se to pár lidem třeba takhle stalo, nebo tak, že jako docela můžeš jako vlastně štěpit sám sebe. Nebo když jako hodně takhle střídáš role a moc se do toho vžíváš, tak a nejsi právě třeba dost vyrovnaný sám se sebou nebo tak se potom může stát, že vlastně potom zjistíš, že jsi zapomněl, jaký doopravdy jsi ty, nebo tak. Že to je možná jako jedno z nebezpečí. Taky jakoby mě sem tam trošku odrazuje právě lifestyle běžný herců, ať už jako, no jako prostě, že se po každé premiéře dělá večírek a spousta vlastně umělců táhne k tomu právě po zkoušce hnedka pivo třeba a tak a nevím, jak to říct, jako ne, že bych se já bál, že bych jako do něčeho měl spadnout, nebo tak, to si myslím, že k tomu ani moc nemám vlohy, ale... Spíš máš pocit, že to je tak provázaný. No. A jako... Ne, že bych z toho měl úplně strach a zatím jsem se vlastně asi necítil oddělený od té společnosti, tím, že to asi jako nemám až tak moc jako někteří a vím, že se jako najdou i ostatní lidi, co se věnují herectví a nemají to tak, že by jako chodili na každý večírek nebo pili alkohol každý pátek nebo tak. Ale prostě někdy je to takový, no, taková bariéra trošku. Nejít po každý zkoušce na pivo. No. No a může být herectví jako a priori bezpečný? Jako může být ve své podstatě, může to být bezpečná věc? No jasně. Je to asi jako, no jasně. A co bylo to za váhání? No ne, ať jako si neprotiřečím, jak jsem mluvil o tom, že by se v tom člověk mohl ztratit. Ale podle mě jakoby to riziko není zas tak jako velké. Proto mě nic neodrazuje. Jak vnímáš psychohygienu a vůbec jako nějaký herecký démony? Já psychohygienu asi vnímám jako věc, co by měli dělat všichni lidi. Co to pro tebe znamená? No právě to vypořádávání se svými niterními jako pocity, protože jako ani to podle mě jako spousta z nás nevíme vlastně. Ani jako podle mě, i když o tom teďka takhle jako mluvím, tak spoustu věcí určitě zazdívám, co prožívám a ani o tom nevím třeba. Jsou to jako takový ty obranný mechanismy a tak, ale občas jako může něco vyplout na povrch a udělat paseku nějakou. Fakt si myslím jako, no, že by to měl dělat každý a prostě se jenom čas od času prostě pozastavit a vlastně sám nad sebou jako zapřemýšlet, jak vlastně reaguje v situacích, jak jedná a tak, jak ve vztazích funguje a jestli jako, ne jestli je to v pořádku, ale jestli je to tak, jak by on sám vlastně chtěl. No a když to zní jako, že vlastně vždycky, když se začne schylovat k něčemu horšímu, tak to zastavíš docela rychle. Stává se ti, že prostě někdy svět tak nahoubí, že se ti jako nechce vstát z postele, jakože moc šedové, že prostě tě to jako přepadne nějaká úzkost, melancholie. Ne, no jako úzkost, nebo úzkost ne, melancholie jo. Jako melancholii vlastně paradoxně prožívám docela často. Ale určitě se mi jako nikdy nechtělo, že se mi nestalo, že by se mi nechtělo vstát z postele, protože bych neměl sílu na to se s někým bavit. Jako maximálně fakt z únavy, jako té fyzické, ale takhle ne. No, to ne. A odkud čerpáš svoji energii? Jako tu vitální, víš? Nebo tu energii, která tě pohání dopředu v tom herectví a vůbec v tom životě, nějakou jako životní energii. No. Co jsou ty zdroje? Já bych řekl asi, jako no, nechci znít teďka nějak, ne že ezo, nebo nechci znít nějak to. Ale pijeme čaj z tygřích hrnků. Takže... No, já si myslím, nebo troufnu si říct, že beru svou energii od Boha. Já věřím v Boha a
ať už mám pravdu, nebo je to placebo, tak určitě jako jedna věc, která mi tu energii, já jsem se nenapil, která mi tu energii dává, je, že mám vlastně takový rituál, že se, a to má vlastně spousta věřících, že se vlastně každý večer pomodlím a děkuju za věci, co se mi staly v tom, jako přes ten den. A takhle si vlastně promítám, jako co dobrýho se mi stalo. A může to být fakt cokoliv, jako úplně drobnost, to, že jsem vlastně v pohodě dojel na zkoušku, když třeba sněžilo, protože jezdím z Ostravy do Olomouce a no, před zimu ty silnice, že jo, někdy nejsou úplně bezpečný, nebo prostě jenom za to, že jsem dostal pozvánku na nějaký casting, tak i když to nemusí být, tak jsem rád prostě jenom za tu šanci. A vlastně učím se být jako vděčnej. A už jenom to, že věřím, a já nejenom, že v to věřím, ale já to prostě cítím, že mám vyšší moc nade mnou. Prostě bodyguarda, který fakt mi tu energii dává. Jak moc Bůh ovlivňuje tvoji inspiraci? No, asi hodně. Hodně. A asi jako základ je v tom, že jak jsme se bavili právě do toho herectví, že jako si musíš umět představit ty situace, i třeba právě když hraješ třeba vraha nebo nějakého psychopata nebo prostě nějakou zápornou roli, tak i když se neslučuješ úplně s jeho ideálama, tak si musíš jako k tomu nějak najít cestu a představit si jeho motivace a aspoň je pochopit prostě. No a základ jakoby křesťanství, nebo prostě základ, křesťanství je v tom, že právě nás Bůh přijímá všechny takové, jací jsme a chápe nás, proč děláme, co děláme, proč chybujeme, proč jsme občas zlí a tak. No, takže to mi dodává sílu, jako vlastně hledat to pochopení vlastně pro všechny. Ne, že bych ho měl, jo, taky nejsem dokonalý, že jo, ale ta cesta k tomu, no. Je to něco, k čemu jsi byl vedený od malá? Ne. Pardon. Ne, nebyl. Já jsem uvěřil v Boha na základce, protože spolužák a kamarád, Marek, tak ten mě k tomu nějak přivedl. On od mala věřil právě, má to v rodině a tím, že jsem se s ním bavil, tak on automaticky jako o tom úplně přirozeně mluvil. No a jako nechci tady mluvit úplně jako černobíle, jakože myslím si, že jsem asi byl takovej, jaký jsem docela i předtím. Ale mám prostě pocit, že od té doby, co jsem uvěřil v Boha, se mi ten život docela dost změnil. Že asi jsem byl nějaký energický nebo tak, ale prostě od té doby, co věřím, tak se mi žije o dost líp, jako jednodušej, jako ale třeba o 300%. Jako fakt. Je to nějaká jako lehkost? Je to, že... Je to pocit prostě jistoty, takový to jako všechno bude, jak má být. Jako když to řeknu jednoduše. Prostě už jako párkrát se mi na té mojí životní cestě, ať už kariérní nebo jakékoliv, stalo něco, že prostě něco nedopadlo tak, jak jsem chtěl. A třeba ze začátku jsem fakt jako nechápal, proč to tak je, jakože proč některým lidem se to povede a mně ne. A prostě tak. No ale potom, klidně za rok, za dva, člověk zjistí, že se to mělo stát a že se mi něco, co jsem chtěl, nemělo vydařit, aby se mi vydařilo něco lepšího, co jsem ani nevěděl, že bych mohl chtít. Takže je to nějaká jistota. Nějaký jako... nejistota, že bych měl fakt všechno jistý, ale spíš jako pocit, že nemusím se ničeho bát. Že ať už mě potká cokoliv, tak ne, že bych jako měl zázračnou kouzelnou ruku, která mě ze všeho vytáhne. Ale mám prostě toho bodyguarda, který mi právě dá tu energii, takže já všechno zvládnu. Že to je ten zdroj té síly. Okay. 3 rychlé otázky, na které se chci zeptat. 4 vlastně. Není hereček a herců moc? Hodně. Je jich hodně, viď? Co znamená dělat herectví správně?
Nevím. Mhm. Co tě baví na oldschoolovém hiphopu? Všechno. Tupac a Maru Shakur. Yes. A co na něm zrovna? No právě taky strašně byl energický člověk a mluvil pravdu prostě. A bylo mu jedno, co si o něm potom jako řeknete. A co bys doporučil těm, kteří přemýšlí o herectví? A že by ho šli dělat? No klasika, rozmyslete si to, ale v tom slova smyslu, že právě buď budete člověk, co chodí do práce a potom na pivo a moc vás to nebaví, anebo tomu fakt dáte úplně všechno a pojedete bomby, ale občas skončíte v nemocnici s angínou třeba. Takže tak. Cool. To je všechno. To je všechno. Máš pocit, že bych se tě měl zeptat ještě na něco? No, asi ne. Je něco, co jsme vynechali? Já si myslím, že jsme všechno probrali do hloubky. Chceš pozvat lidi do kina na High School Heist? Určitě jo. Přijďte do kina na High School Heist. Ne, fakt, jakože já jsem to viděl už 3krát, dneska po 3. a pořád mě to bavilo. Fakt mě to pořád bavilo, je to napínavý a je to právě, docela mi to připomíná ty superhrdinský filmy, který mám tak moc rád, takže to fakt vřele doporučuju. A máš nějaký vzkaz pro sebe za 5 let? Jseš frajer, nezapomeň na to. Ne, fakt nezapomeň na to. Super, dík. Já děkuju. Jan Verbacký. Tom Weber. Čus. Čau. Děkuju moc. Díky.